Tak já vás tady vítám v naší 3D odborné učebně a v krátkosti vám ji představím. Máme zde 16 pracovních stanic, kde studenti mohou různě realizovat zadané úlohy. Například toto je 3D fluidní animace, která se většinou využívá ve filmu. Každá ta pracovní stanice má svoji otočnou desku, na kterou lze umístit reálný předmět a v softwaru poté probíhá digitalizace toho předmětu. A ten digitalizovaný předmět se dá následně rovnou poslat na 3D tiskárnu, kde vlastně student si ten předmět pak může vytisknout. Tady student realizuje momentálně úlohu na střih videa, kde vlastně střihá a dává video dohromady. V balíku od Adobe nepoužíváme pouze Adobe Premiere, ale i také Photoshop, kde následně studenti upravují různé fotografie a tvoří například retuš. Zde můžeme vidět simulace rigidních těles, kde vlastně studentka má tady nějaký 3D model, který se skládá a rozpadá dohromady. Následně zde máme i program DaVinci, ve kterém probíhá retiming a kolorování. Zde můžeme vidět technickou vizualizaci, která je realizovaná v CADu a je momentálně vyexportována do programu Blender. No a ani učitelé s touto technikou nezůstávají pozadu. Mají například možnost dvou monitorů a chytré interaktivní tabule.